přijížděl před Furtovu branku a znovu puk získávají hosté a ještě Kotela a ještě Stehlíka, je to nakonec gól. Tak tenhle obrovský tlak hostů nakonec skončí brankou, první trefou v kariéře Jakuba Stehlíka v playoff. Hráč, který se podílí na tom vyrovnávacím gólu, teď dostává Vítkovice do vedení. A tam už to další dobu opravdu zavánělo, nechci říkat to slovo na sm, ale zavánělo to tím, že to tam padne. Kometa nevyndala puk, to byl Luboš Horký, jestli se nepletu, u modré čáry. Pod to posun od předního pásma, cokoliv, ale vracel jsem mu několikrát. Ten tlak do brány, ten hlad po gólu byl obrovský a nakonec všechno tady toto utnul Stehlík, který to trefil parádně, tam už furt po sérii skvělých zákroků nemohl v podstatě nic dělat. Znojemský odchovanec dává svůj teprve čtvrtý gol v extra.